Bez nadace Vodafone by všechno to, co aplikace Záchranka dělá, ať už se jedná o funkci v České republice s horskou službou, na Slovensku s horskou službou nebo i v Rakousku, nic z toho by vlastně nevzniklo a nebylo možné udržovat. V lednu to bude téměř rok, co jsme se propojili horská služba s aplikací Záchranka a naše zkušenosti jsou jenom pozitivní, jenom velice dobré. Mnohí lidé nevědí, kde se nacházejí. Názvoslovie, které je mnohokrát klíčové, má různé názvy, například některé vrcholy v horách, pomocou, když se lokalizují pomocou názvoslovia různých sprievodcov, tak například polský názov nezodpovědá slovenskému názvu, už vůbec nemusí odpovědat maďarskému názvu. Nehovoriac o tom, že některé názvy sa opakujú. Máme niekoľko, nemáme dve zmrzlé doliny, máme tri modré plesa, čiže naozaj to názvoslovie nie je dneska jednoznačné a preto potrebujeme prejsť na GPS súradnice. It make it easier because you don't have to ask the exact location and if there is a slight language barrier, you can there's maybe a misunderstanding. But with the app we get the exact location and we have only to verify with the caller if the position is still exact and then we can send help.